Barcelona jsou barvy. Barcelona je světlo. Barcelona je velvet a velvet jste vy. Strašně se mi stískalo. Smyslnost, elegance i nespoutaná vášeň. Mělo to sílu, podmanivost i temperament. Za celé dva měsíce si se neozval. A to všechno vám šité na míru. Bravo! Velvet návrat. Premiéra každý večer na Prima Love.